Ty jsi dneska zaspala do školy? Klid, spí ještě. Škola ti začíná až za 10 minut. To nevadí, zítra to třeba vyjde. 500? Vždyť za to se ani neožereš. Tady máš 2 litry. Tady máš peníze na cigára a než je to zase utratíš za učebnice. Nechceš nový telefon? Ten, co máš, už je měsíc starý. Nech toho! Ty už si tady toho udělala dost. Jestli mě budeš štvát, tak ti nepůjdu na třídní zkusky. Proč? No jo, vlastně proč? Přikož tomu. Neuč se pořád, bude tě bolet hlava. No snad se nenecháš předjet. Neuč se tak, stejně nikdy nic nedokážeš. A opovaž se domů přijít střízlivý. A přijď domů až za světla, ať se o tebe nebojím. Tady máš 2 gramy, ale ti to vydrží aspoň na týden. Pojď se zholit. Nahrab se. Ne, ráno si zakašlala, takže žádná škola. No a cože je venku zima? V té čepce vypadáš jak jelimán. Ty si myslíš, že ty peníze tisknu? No to víš, že je tisknu. Neříkej mi mami, říkej mi normálně volé. Tak snad tu hru dohraješ, úkol si když tak dopíšeš ve škole. Cože, tebe přepadli? No tak si zavolej na policii. Doufám, že mi zase nechceš vykládat, co bylo nového ve škole. Zajdi si k psychologovi, jestli se potřebuješ vykecat. To za našich časů smartfony nebyly. A bylo to na hovno. No, tvoje žákovská, a co já s tím? Kdyby Erik vyskočil z okna, tak ty neskočíš, protože si akorát normálně posera. Mě zajímá hodnocení celé třídy, nejenom tvůj prospěch, ty sobče. Ještě jednou se mě zeptáš, jestli chci s něčím pomoct, a už ti dám fakt za racha. Pojď, zahrajem si fifu. Víš ty co? Koupila jsem ti auto, jen tak. Ten tvůj nový kluk je popelář, tak toho se drž. Ty máš 1? Panebože, mám doma šprta. Žádná mrkev, dokud nesníš aspoň kýbl zmrzliny. Chytej. Proč máš v tom pokoji pořád tak uklizeno? Že ty jsi gay? A co neříkají matky o sexu? Najdete na trikator.cz/Viral Brothers. Jo, a ještě máme nové triko. Proč? Protože jsem tvoje matka!